nebojte, není to reklama. Nejsem asi sám, kdo v takovémhle parném letním dnu dostane chuť na lehký letní osvěžení. Jako třeba tohle. Takovýhle lehký osvěžení vám může pořádně stěžknout na jazyku. Nejde ale o to, co mám ve sklenici, ale jde o tohle. Tyhle pěkný barevné potisky totiž obsahují mnoho těžkých kovů. A to dost často. Třeba tenhle obrázek, na kterém je medvídek s balónkama, obsahuje plno olova. A přitom je úplně zbytečný, aby výrobci jedovatý barvy používali. Stačí, abyste je vy, zákazníci, přesvědčili, že vám na tom záleží. Je to jednoduchý, podepište naši výzvu, najdete ji snadno na našem webu. A do doby, než tyhle skleničky budou bez těžkých kovů, tak radši použijte ty nepotištěný. Tak na zdraví.